Tišnovští, ale též i Přespolní se letos v rámci historické trhové slavnosti připomněli významný mezník pro město. Před 470 lety získali jeho obyvatele od abatyše Barbory rozsáhlá práva a svobody. Trhovou slavnost na náměstí Míru zahájili v historických kostýmech první místostarosta Tišnova Karel Souček a radní Irena Ochrimčuková. Dovolte, abych i já vás přivítala zde na této trhové slavnosti. Letošní trhová slavnost je věnována mimořádné abatyši Barboře Konické ze Švábenic, která roku 1554 vydala významné privilegium, které městečku Tišnovu a jeho obyvatelům potvrdilo bývalé svobody a také dodalo nějaké takové výsady zcela nové. Šili, ševci šili boty, sedlo boty do pole. Program na pódiu odstartovali děti z mateřské školy U Humpolky pásmem nazvaným Řemesla. Do Tišnova přijel loutkoherec Jan Hrubec se svojí pohádkou Aladinova kouzelná lampa. Už bych tě odnášel do oblak. To byla troufavá píseň. Na to, že jsi pouhý rybář a já dcera sultánova. Na lidovou notu zatančili a zaspívali děti z katolické vzdělávací jednoty. Na repliky dobových nástrojů, jako jsou dudy, šalmaje, zvířecí rohy, loutnu či harfu, zahráli členové skupiny středověké hudby Bakchus. Posluchačům zpříjemnili den hned ve třech blocích. Stejně jako loni nechyběla na trhové slavnosti šermířská vystoupení v podání skupiny historického šermu Victorious, která se zaměřuje na šerm z pozdní renesance a 30leté války. Od bojů ke zpěvu a tanci opět diváky přinesli nejprve pěvecký sbor gymnázia Tišnov pod vedením Inky Pospíšilové a poté svým dobovým tancem i žákyně základní umělecké školy Tišnov. Zejména děti pobavili žonglérky z divadla Kufr, které do svého vystoupení přizvali i dobrovolníky z řad publika. V podvečer prošel Tišnovem, konkrétně od kostela svatého Václava k radnici, průvod abatyše Barbory Konické ze Švábenic. Jaká mídla vaříš? Milost! Jednak mídla na praní. O matce představené z kláštera Porta Celi se hrálo scénku Karasovo divadlo. Kdo ví, co jsi tam všechno napsal? Ano, vaše milosti. Tak, tedy. Tišnovští robot žádných ani všelijakých vymyšlených nejsou a nebudou povinni. Item. Ryb lovení dvakrát do týdne užívat ji mohou. Abatyše Barbora musela být velmi dobrá manažerka, protože vlastně ten klášter po bojích husitských byl buď zdevastován, anebo alespoň zbídačen a ona ho musela pozvednout i hospodářsky, i samozřejmě jeho prestiž. A za druhé, co se týče panství Porta Celi, tak pod rouškou ochrany toho panství si v něm vlastně hospodařili páni z Perštejna a ona se velmi snažila, aby vliv pánů z Perštejna co nejvíce zmírnila. Amatérské herce vystřídali na pódiu akrobatky tělocvičné jednoty Sokol Tišnov. Poté následovala komentovaná módní přehlídka historických kostýmů. Základ dámského renesančního oděvu tvořil živůtek a sukně, které už byly od sebe oddělovány. K živůtku se začaly přišívat zdobené nařasené rukávy. Pánové se v okamžiku proměnili v aristokraty. V renesanci totiž se rukávy na živůtek nějakým způsobem připevňovaly, aby mohly být vyměňovací. Po celé odpoledne si zájemci mohli u kašny vyrazit vlastní minci s motivem abatyše Barbory.
Děti se svezly na historickém kolotoči a v radnici byla k vidění výstava dětských prací. Otevřena byla část kostelní věže, lidé do ní zavítali za doprovodu průvodce. Nechyběly stánky dobových řemeslníků, výtvarné dílničky ani občerstvení. Závěr trhové slavnosti města Tišnova obstaralo divadlo Kufr svojí ohňovou podívanou.